Tak dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Jsme moc rádi, že jste tady, že je vás tady tolik. My dneškem zahajujeme prvním dílem z cyklu besed pana rektora, které jsme označili příznačně Procházka s, protože pokud by to někdo v sále nevěděl, tak pan rektor se jmenuje Martin Procházka. A dnešním prvním hostem toho prvního dílu je pan doktor Marek Vácha, kterého tady srdečně vítáme, takže dnes je to Procházka s Markem Horkováchou. Tím tématem a tím podtitulem Člověk jako všemocný Bůh nebo zachránce lidstva jsme se snažili nastolit téma té dnešní besedy. A já už nebudu déle zdržovat a položím možná právě tuto první filozofickou otázku našim oběma pánům, panu rektorovi jakožto lékaři, porodníkovi, genetikovi a panu doktoru Marku Váchovi jakožto teologovi a etikovi. Takže zkuste oba pánové trošku filozoficky odpovědět na ten podtitul dnešní besedy. Prosím. Moc děkujeme za ten krásný úvod. Děkuji svému organizačnímu týmu za dnešní akci, za organizaci a hlavně děkuji, pane doktore, vám, že jste ráčil cestu z Prahy a přijal jste mé pozvání. A samozřejmě já ještě sdělím jednu věc. Pan doktor je členem správní rady univerzity, takže my se známe z toho oficiálního setkávání. Já, protože jste přišli hlavně kvůli němu, tak já se zdržím nějakých dlouhých odpovědí. Pro mě to motto znamená hodně, protože člověk, a víte, že mé pracovní zařazení ve fakultní nemocnici bylo dlouhá léta na porodnicko-gynekologické klinice, dlouhá léta jsem pracoval na porodních sálech a s těhotnými víceméně přes 22 let. A tam se občas člověk cítil jako všemocný a velmi rychle vás příroda vrátí na zem. Takže pokud se člověk na to podívá z toho filozofického hlediska, tak opravdu spíš do medicíny patří skromnost, patří nadhled a patří velká pokora a pracovitost než nějaké povýšené myšlení, protože to se okamžitě vrátí, zejména v té profesní rovině. Nicméně, protože oba dva nějakým způsobem pracujeme i s tou genetickou informací a s molekulární biologií, tak tím motem dneska bude spíš tahleta subspecializace. Dotkneme se některých, řekněme, genetických technik, které v současné době máme k dispozici a které mohou a pravděpodobně budou velmi významně ovlivňovat náš život. Ale já bych teď v tuto chvíli už dal slovo vám, pane doktore, a je to vaše, já do toho budu jenom minimálně vstupovat. Děkuju moc krát, děkuju mnohokrát. Jsem za pozvání do Olomouce a jak jsem zjistil, tak je to vlastně první setkání, první debaty, tak děkuji panu profesoru, panu rektoru Procházkovi za tak velký risk, že pozval na první setkání zrovna mě. Děkuji taky panu Havrlantovi za organizaci veškeré této akce. Já k tomu krátce teď něco řeknu, abych odpověděl na tu otázku a potom jsme si domlouvali scénář, že bych naopak položil 7 otázek vám a zkusíme si na ty otázky odpovědět. Já poprosím tady ajťáky, chlapce, jestli by nám mohli dát tady ten úvodní slide a budete-li chtít, tak během toho, jak já budu tady odpovídat na tu otázku, tak si stejně jako naši studenti medicíny, jako všichni, můžete stáhnout do mobilních aplikací, mobilních telefonů, tu aplikaci Vevox a připravil jsem speciálně pro vás jednoduchých 7 otázek a uvidíte ty čísla, tak ty si tam stačí jenom dát a uvidíme takový rozstřel, co si o věci kdo myslí. Tak jo, je mi to trapné říkat, a je to vlastně by bylo pyšné z mé strany říkat, že jsme trochu kolegové, protože já jsem molekulární biolog původně vystudovaný, teda ještě z Brna. A jistě dneska se budeme hodně týkat toho tématu skromnosti,
toho, co bychom mohli, co nemusíme. Faktem je teda jedna věc, že někdy se říká v těch etických diskuzích, jako tohle nesmíme vydělat, to by bylo hraní si na Pána Boha, to by byl člověk playing God. Ups, no tak ta židovsko-křesťanská tradice přesně toto po vás chce. Jo? Jestli mě teda ta moje tradice, křesťanství, něco naučila, jsem katolický kněz, že takhle vytáhne člověka za límec a řekne mu, chlapče, studuj, pracuj, uč se, maluj, skládej symfonie, rozumí jak zelené poupě, uč se věci naspaměť, přemýšlej, cvič se a něco udělej laskavě se svým životem. Jo? A někdy říkáme, to už nemůžeme udělat, aby si člověk hrál na Pána Boha, občas to říkáme v asistované reprodukci, no tak dobře, ale jestli bude odpoledne pršet tady po této přednášce, tak já si tady vytáhnu z batohu deštník a místo toho, abych řekl, děj se Boží vůle, asi to tak jako Pán Bůh chtěl, tak si teda ten deštník vezmu, aby na mě nepršelo. Když vám děti onemocní, tak jim hned dáte antibiotika. Když děti budou nemocné, hned s nimi půjdete tady do fakultní nemocnice. To znamená, člověk je pozván k tomu, aby ruku v ruce s Bohem dokončoval stvoření světa. Někdy se říkáš s určitým sarkazmem, že je to plain God, že to spíš kladou tu otázku ateisté. Takže s vědomím obojí tady tohoto, na jedné straně pokory, na straně druhé toho, že člověk nějak jako je pozván, abychom proměňovali svět, tak pojďme teďka na to. Tak já vám tady položím těch 7 jednoduchých otázek. Tak jestli už máte teda Webox a jo? Takhle. Já jenom krátce řeknu, co to jsou CRISPRy, protože máme jenom hodinu a půl, tak ať to rychle do toho dáme. 28. listopad 2018 byl skutečně den, kdy dělíme dějiny biologie na dvě části před a po. V Hongkongu na druhém kongresu, který se věnoval editování lidského genomu, vystoupil nějaký ten doktor He Tian Kuei a oznámil, že má někde dvě holčičky, kterým takzvaně editoval DNA. Co to znamená? Cíleně zamíříte na místo DNA do přesného chromozomu, do přesné nukleotidové sekvence a tu určitým způsobem už umíme změnit. Celému tomu se říká CRISPR, je to akronym z Clustered Regularly Interspaced Short Palindromic Repeats, jako OK, nemusíme se to učit. Byl i to systém, který jsme odkoukali od bakterií, protože už bych se dostal evoluční biologie, bylo by to nesmírně zajímavý. Najednou se ukazuje, že v oceánech 40% bakterií den co den umírají kvůli ataku virům, ale ten atak virům je vlastně dobrý, protože ty viry pořád mixují DNA těch bakterií a bakterie, když je takhle napadena těmi fágy, tak říká se, že má několik desítek vteřin na to, aby s tím něco udělala. Když s tím neudělá nic, tak dopadne špatně, ale bakterie se umí bránit, umí té virové DNA vyslat v ústrety systém, kterým z nějakých důvodů říkáme tedy systém CAS, CRISPR Associated Proteins, nejslavnější je ta devítka, a ten si umí najít tu virovou DNA a střihnout ji. A najde přesně sekvenci té virové DNA. Když se na tohle přišlo, ty dějiny byly nesmírně zajímavé, tak se najednou vlastně zjistilo, že když se dobře podíváte do toho nukleoidu, do té bakterie, tak tam vidíte něco jako očkovací průkaz. A najednou prostě vidíte všechny ty úspěšně zvládnuté virové nákazy, která ta bakterie zvládla, případně ta její nepohlavní matka. Takže velké věci začaly být, ty dějiny jsou tady velmi dramatické tady toho. Padly za to Nobelovy ceny, Emmanuel Charpentier z Paříže a Jennifer Doudna z USA, tak dostali Nobelovu cenu 7. října 2020 tady za toto. A nejenom to, že časopis Science už v roce někdy 2015 říkal, že to je největší objev roku, dneska si myslíme, že to je snad od dvoušroubovice DNA, 25. duben 1953 od Sena Creek, tak je to asi jako největší objev, zatím se zdá, těch posledních dob. Dokonce tady lidi tady z této branže tak říkají, prý tady jsou nějací teologové, tak říkají, ten rok 2018 je teda ten rok BC, nikoli tedy before Christ, ale before CRISPR.
A teďka už dáme tady tu další. Takže tohle. Teď tento jeden slide a pak už si dáme tohle. Toto je článek 13, to je asi taková jako nejslavnější etická deklarace v Evropě. Je to úmluva o lidských právech a biomedicíně z Ověda ze Španělska z roku 97. Když tady tohle bylo napsané, tak ta deklarace byla kompromisní už v den svého vzniku. Dneska je to 25 let od Ověda. Jsme slavili teďka loni v roce 2023. Ta deklarace je pro Evropu závazná, 29 ze 34 států ji tehdy podepsalo. My jsme ji podepsali v roce 98, ale zejména i náš parlament ratifikoval v roce 2001, to znamená v případě konfliktu. Ovědská deklarace je silnějším trumfem než české zákony. A nebylo těžké v roce 97 napsat článek 13, protože to stejně nikdo neuměl udělat. Co ten článek 13 říká? Říká v zásadě to, že když půjdete do mého těla, do mých buněk, kterých mám asi 5×10^14, a půjdete do jádra mých buněk, tak ten genom, že to asi není nic jako mimořádně sakrosanktum, a že můžeme do toho genomu zasáhnout, můžeme změnit písmenka DNA, cíleně anebo random, jak to půjde, pokud vám podepíšu informovaný souhlas, pokud to děláte pro preventivní léčebné nebo diagnostické důvody a pokud výsledek vašeho úsilí umře v rakvi spolu se mnou. Jinými slovy, nesahejte na spermie, nesahejte na oocyty, nesahejte na raná embrya. Jo? Dělejte si se mnou, co chcete, ale výsledky vašich snah musí zemřít v mém hrobě. A v tom roce 2018 ten čínský, tehdy 34-letý biofyzik, ohlásil, že cíleně změnil DNA raných embryí jednovaječných dvojčat, monozygotic twins, ty holčičky, že se mu narodili a že mají cíleně změněný gen CCR5, což je gen, který je důležitý při chorobě AIDS, protože ten jeho proteinový produkt na povrchu těch helper lymfocytů pomáhá vytvářet takovou tu přistávací runway, na kterou ten HIV dokáže přistát. Takže podle slov tady tohoto čínského výzkumníka, on vlastně způsobil to, že by teoreticky ty holčičky v dospělosti nemuseli dostat AIDS, protože by ten virus HIV na těch buňkách nepřistál. Na druhé straně ty zase holčičky jsou náchylnější k viru influenzy a k viru nilské horečky a tak dále, ale to jako necháme stranou. V každém případě jako filozoficky tohle bylo obrovsky zajímavý. Jo, tady poprvé hmota začala proměňovat samu sebe, vlastně vzpoura robotů. Jo, poprvé jste udělali nějaký cílný zásah, který budou mít vaše děti, předají je vašim vnukům, pravnukům a takhle to bude dál a dál a dál a dál. Jo, poprvé hmota začala v dějinách vesmíru proměňovat samu sebe. Jo? Takže to je takto. No a teďka opustíme teda tu molekulární biologii a můžeme se podívat teda na tu naši opinion poll, abychom se podívali, co si tak o tom takhle myslíte. Tak první otázka, kterou tady kladu, můžete odpovídat, je, jestli souhlasíte s tím, aby ten článek 13 se v dalších letech neměnil. Uvidíme, že máme, co týče CRISPRu, tři přístupy. První je ten konzervativní přístup. Ta červená linie se táhne mezi somatickými buňkami a zárodečnými buňkami. To znamená, můžete sahat do mých somatických buněk, dneska máme 4 tisíce, nebo někdo říká 6 tisíc chorob, které jsou způsobeny nějakou nesprávnou primární sekvencí písmenek DNA, ale nesahejte na spermie, oocyty a raná embrya. Z žádných důvodů. Tak, jak dopadáme? Tak, zatím máme dva. A vidíte, že se situace mění, uvidíme, kolik nás bude. Já si dovolím vstoupit, než kolegové odhlasujou. Ovlivňuje nějak etický pohled na to, že myslím, tuším, otec těch dvojčat, které se později narodili, byl HIV pozitivní?
No, ukazuje se, že ne. Ten doktor Chytian Chui, on si vybral 8 rodin. Všechny byly z nějakého centra, které se zabývaly tedy AIDS. U všech rodin byl tatínek HIV+, maminka teda HIV-, ale pochopitelně umíme udělat to embryo, které určitě nebude mít v sobě ten virus HIV. Takže ten doktor He tam vlastně jenom říkal, kdyby náhodou ty holčičky potom žily nějakým riskantním způsobem života, tak aby teda to AIDS nedostali. Ale ty embrya jsou čistý. Jo, to je jistá věc, jo? Bylo z toho centra. Tak, máme tady 58 hlasů a vítězí tady 3/4 z nás jsou z té konzervativní strany, to víc ještě, no, 69%, takže říkáte, nechme Article 13, nechme to tak, jak to je. Červená linie je mezi somatickými buňkami a zárodečnými buňkami a zhruba 40%, 38% říká, že by se něco mělo změnit. První vzkaz této přednášky, a je to důležitý vzkaz, když se podíváte kolem sebe, tak uvidíte inteligentní a přemýšlivé lidi, kteří mají na tentýž problém jiný názor než vy. To je zdraví. Jo? To je zdraví, protože najednou začnu přemýšlet o tom svém názoru. Nemusíme zpochybňovat pravdu samotnou, ale občas zpochybnit můj absolutní názor, nárok na držení pravdy. To není špatně. Jo? Takže půjdeme teď ještě rychle na další otázku, pak se k tomu když tak vrátíme. Tak, teďka další otázka. Doktor Chytian Chui, který tady tohle řekl, tak čínská vláda váhala jeden rok a pak 30. prosince 2019 teda řekla, že on opravdu udělal špatnou věc a že ho odsuzují na 3 roky nepodmíněně do vězení a pokuta asi 430 tisíc amerických dolarů. On je bohatý dost, takže pokuta pro něho nebyl problém. 3 roky vězení byl, 2022 ho pustili, občas dává interview, občas se toulá po Evropě, nikdy nikomu neřekl, kde byl. Když se ho redaktor ptá, kde byl a co tam dělal, tak říká no comment, takže pravděpodobně byl v nějaké laboratoři, ale sám tady tenhle Číňan říká, stala se veliký omyl, já bych si zasluhoval Nobelovu cenu za to, že dělám výzkum imunizace vůči viru HIV. Konec konců máme tady po covidové pandemii. Tady máme chlapce, který umí způsobit, že virus HIV nepřistane do nějaké buňky. Možná to už to vidíte trošku jinak. Takže otázka je, jestli na asistované reprodukci zaklepu na dveře, hodláme tedy, víte, že na asistovanou reprodukci chodí ty 3 typy párů. Ano, první, kteří rádi bychom měli dítě a nedaří se nám to. Za druhé, chtěli bychom mít dítě a daří se nám to úplně lehce, ale v pedigree, v rodokmenu manželky anebo mě je nějaká genetická choroba a chceme vybrat embryo, které nebude ani přenašeč, ani nebude mít tu chorobu. A teď je otázka, jestli by mělo centrum rutinně nabízet editaci a zásah teda takový, že to dítě potom už nedostane, tady se díváme třeba HIV. Jo? Tak vidíte, že tady se názory mění. Jo? A uvidíme to ještě potom v další otázce. Někteří, byli to 3/4 z vás, říkají, ne, ta linie bude mezi somatickými a zárodečnými buňkami. Nesahejte na to. A teď si představte, že máte to embryo a to embryo může mít třeba cystickou fibrozu nebo Huntingtona nebo něco takového. A tak někdo říká, prostě do toho embrya nesmíte sahat, neetické je to dělat. A opačná skupina názor říká, je to přesně naopak, neetické je to nedělat. Protože když neuděláte nic, toto dítě se narodí, bude mít tu chorobu, vy do toho dáte obrovské množství energie, bude v nemocnici, léky a tak dále, nebylo by lepší udělat tu editaci už na úrovni toho raného embrya a narodí se ten človíček potom zdravý? No, 2020 Američani vydali knihu, ta etika v Americe je pozoruhodná, to, co je tam dovoleno zákonem nebo není, to je úplně jinak než u nás. Věci, které jsou placeny federálem, jsou hodně konzervativní, tam se toho moc nesmí udělat, ale většina věců je placena z privátních zdrojů, tam můžete dělat všechno, jo, v zásadě. Takže takhle funguje Amerika. 2020 na SEM, National Academy of Science, Engineering and Medicine, vydali knihu, ze které potom bude citovat Jennifer Doudna při té své nobelovské řeči, a bude citovat a Američani tam řeknou, my si myslíme, že bychom to dělat měli.
náhradních embryích za dvou podmínek. Pokud to embryo bude mít jednoznačnou mutaci mendelovsky děděné závažné choroby a za druhé, pokud ti rodiče nebudou schopni poskytnout embryo, které by bylo zdravé. Jo, v tom smyslu, že třeba jdeme na tu asistovanou reprodukci a všechna embrya, která vyrobíme, tak buď budou třeba přenašeči nebo tak. Takže na jedné straně velké ne nějakým těm improvement nebo enhancement, abychom přidávali třeba nějaké vlastnosti, které to embryo třeba by mohlo mít, uvidíme dál v přednášce, ale takže budeme jenom léčit nemoci, jenom korigovat teda mutace, ale Američani řekli, my si myslím, že bychom to dělat měli. Jo? Takže podíváme se, jak jsme dopadli tady. Takže vidíte i zde 60% ne a ano říká si 40%, že bychom měli takhle nabízet páru. Dobrý. Tak, teďka třetí otázka, velmi, velmi rychlá, ať zase nestrácíme tolik toho času. Tak, editování zárodečních linií, léčba v pořádku, vylepšování není. Co to je improvement? Je to všechno, co není léčba. Třeba zaklepu za vámi do centra vaše asistované reprodukce a budu chtít, teda, aby to byla holčička, aby měla teda ty modré oči a blond vlasy, aby to byla basketbalistka nebo tak. Budu po vás chtít nějaké věci, které se přímo netýkají zdraví, ale které se týkají takových těch jako improvements. George Church, těžká váha oboru, možná bude ještě čas ho ukázat na obrázku, protože teďka je velmi zajímavý, on se kamarádí s tou firmou Colossal a oni by chtěli teda udělat mamuty znovu. Jo, chtěli by udělat toho mamutizovaného slona, někdo tomu říká mamofant nebo elimos, podle toho, jak si to uděláte z toho elefant nebo mamus. To znamená, že by chtěli nakrisprovat to embryo toho indického slona tak, aby z toho vzniklo jako něco jako mamut, chtějí osídlit Kolimu a chtějí udělat takový ten pleistocenní park. Chtějí udělat Dronteho a chtějí udělat Vakolka. Jo? Tak kdyby to byl někdo jiný, tak člověk pokrčí rameny. George Church dal rozhovor v březnu 2019 do britského Telegrafu, do toho pravicového konzervativního časopisu a říká tam, tak jestli si myslíte, že kdybych po vás chtěl, aby, a teď ho cituji, aby to moje dítě mělo modré oči a 15 IQ bodů víc, myslím, že se svět nezboří. Počkejte 20 let. Proč vlastně ne? No, otázka pro naše studenty medicíny. Kdybyste se na každou vaši zkoušku učili 90% našeho času, proč ne vlastně? Arthur Kaplan, americký bioetik, říká, přátelé, nikdo nejsme dokonalí. Proč nebýt? No, takže léčba v pořádku, vylepšování není. Tak tady ano, tady máme spíš teda publikum, které říká léčba, zhruba stejně jako ti Američani, 10% teda jsou tohle. Tak a teďka toto je zajímavá otázka, ještě tady toto. Tak, můžu jenom k těm designer babies, jak se označuje. V tuto chvíli ono to není úplně tak technicky jednoduché, jako u těch monogenních. Pochopitelně. Vstupuje do toho epigenetika, takže nemyslím si, že by to byla hudba nejbližší budoucnosti, ale myslím si, že pokusy o to určitě probíhají. Určitě to dělá Čína. Já si teda osobně jako neumím představit, jak si George Church jako představuje tu inteligenci. Jo, to není monogenní, tam je tolik různých genů a tak, ale cituji ho, tak je to dobrý. Jo, ale moc si tady tohle neumím představit taky teda. Jo, je jako zasáhnout jeden gen, to je jedna věc, ale zasáhnout jako mnoho genů. My pořád vlastně nevíme, jako zaprvé, co to je inteligence a které geny to dělají. Tak to jistě tady taky. Takže teďka dobře, tak teďka 1977 jsme tady měli posledního pacienta s variolou, s neštovicemi pravými a byl to někde v Etiopii a 1980 WHO konstatovala, že problém neštovic je vyřešen. Je to taky krásné etické téma, protože v 90. potom byl virus varioly sekvenován a v roce 2017 University of Alberta si zakoupila různé kity a sestavila ho, slepila to se stretchy DNA a funguje jim to. Takže vytvořili vlastně nový virus varioly. Takže nemoc jsme eradikovali. Budeme šťastnější, otázka pro vás, jestli bychom žili na této planetě bez Huntingtonovy choroby,
Je to genetická choroba na 4P16, na čtvrtém chromozomu, krátké ramenko, oblast 1,6, počet repeticí CAG u každého z nás je zhruba do těch 30 až 40, šedá zóna, 40 až 200 už klasifikujeme jako nemoc, patří mezi takzvané ty late onset diseases, to znamená, ta nemoc udeří ve chvíli, až já už mám svoje děti, typicky třeba 35, 40 rok věku. A má tři vlastnosti, ty involuntary dance-like movements, vůli neovlivněné tanci podobné pohyby, neschopnost se koncentrovat a velké emocionální výkyvy. Takže jestli znáte třeba Varlama Šalamova, slavného spisovatele, tak ten měl Huntingtona a podobně. Umíráte 17 let zhruba po prvních příznacích a není to teda úplně jako šťastná smrt. Tak budeme šťastnější, pokud by se nám takhle podařilo vymítit Huntington, anebo srdkovitou anémii, anebo autismus. Jo? Zvláštní odpověď, jo? Přemýšlejme o tom, 63% z vás říká, že bychom nebyli šťastnější. My bychom asi neměli nic proti tomu, kdyby ty choroby tady byly. Bum. Jo? Tak, a já tady ještě, možná poslední otázku, už to necháme a zase, ať si můžeme trochu diskutovat, když to potom otevřeme. A toto je pro mě taková jako nejzávažnější otázka. Pustím vám kousíček té prezentace. Jo? Tak toto je obrovský. Tak všichni možná znáte norského malíře Edvarda Muncha. O něm se říká, že to byl jeden z nejlepších malířů, který dokázal vizualizovat emoce, který opravdu jako dokázal ty pocity nějak jako dát na to plátno. Pokud někdo řekne Edvard Munch, tak nás napadnou dva obrazy, a to je teda angst, úzkost a pochopitelně scream, výkřik. Jo? A to jsou ty obrazy, které takhle namaloval. On sám měl teda těžké dětství, maminka umírá na tuberkulózu, ve 13 letech umírá jeho tehdy 15-letá sestra taky na tuberkulózu. Pamatujme, že jako to neumíme s tím nic dělat. S touhle nemocí on se celý život bude obsesivně bát toho, že dostane tuberkulózu a zemře. Taky v tom rodokmenu běhaly mentální choroby. Takhle charakterizuje Munch svého otce, obsesivně religiózní. Od něj jsem zdědil Seed of Madness, Angels of Fears, Sadness and Death stojí po mém boku ode dne, kdy jsem se zrodil. Sám je diagnostikován s depresí, úzkostí a bipolární poruchou mezi jinými. Tady máme ten scream. 1908 se zhroutí, lékaři ho dají dohromady, on potom začne malovat už takové jako líbivé krajinky, které se paradoxně budou docela dobře prodávat, ale na které už dneska vůbec nikdo nespomíná. Tak co, kdybychom měli to embryo a věděli, že to je děťátko, které bude mít bipolární chorobu, které bude mít nějaké takovéto psychiatrické diagnózy. Totéž platí o Hemingwayovi, totéž se říká o Vincentu van Goghovi. Chtěli byste svět, už se ptám otázkou, ve kterém byste měli méně Munchů, méně Hemingwayů, méně van Goghů, ale ve kterém byste zároveň měli od Vincenta pšeničné pole s vranami, nebo Starry Night, nebo všechny ty vaše oblíbené obrazy a svět, ve kterém byste měli výkřik a úzkost. Jo? Jistě, že ta věta True art never comes from happiness, to je jako taková jako gymnaziální věta. Máme spoustu umělců, jako Verdi nebo Bach, kteří byli naprosto šťastní a dělali vynikající umění. Jo? To jenom může říct gymnazista se zlomeným srdcem, ale jo. A vidíte, že i tady ta otázka je teda velmi kontroverzní. To je skoro 50 na 50, 40 na 60. Jo, takže 40% z vás byste chtěli mít na světě více klidu, více štěstí, méně Munchů, méně van Goghů a méně obrazů, jako je úzkost nebo výkřik nebo podobně. 60% z vás byste to nechali tak, jak to je. Tak jo. A ještě vám dám ještě jednu otázku tady tuto. To je taky zajímavá, ještě poslední. Toto je zvláštní věc. Mám to tady taky někde v té prezentaci, ale když tak vám to jenom odvykládám, jo, tady to mám. Toto je profláklý gen. Už vám to dneska jako udělají, když si necháte udělat genetický profil, což
budete-li chtít, tak už vám to udělá jako kdekdo i v České republice. Mě to ještě dělalo 23 and me v Kalifornii kdysi dávno, ale dneska vám to udělají a existuje tady tento gen a ten gen tady běhá ve dvou alelách. Ukazuje se zvláštní ovšem věc, že ti opravdu výkonní atleti, takoví ti jako medailisti olympiád, že mají variantu RR skoro všichni, a tu a tam někdo RX, a pokud máte variantu XX, tak z té atletice nejste úplně jako dobří. To není žádné improvement. Všechny ty kombinace jsou tady v této aule. A teďka moje otázka je, tak my máme s manželkou jako rádi tu atletiku a to naše děťátko je teda zrovna jako XX, ne? Tak to je nespravedlnost. Vaše dítě je RR. A my bychom chtěli, aby to naše dítě bylo dobré v tom běhu o štěpu nebo tak, takže my bychom zase zaklepali a chtěli bychom, to není žádný improvement. My chceme jenom, aby to naše dítě bylo stejné jako to vaše. Nic víc. Tak, můžete hlasovat? Tak. Jo. A nebo jenom vybrat v rámci preimplantační diagnostiky. Jo, kdybyste měli dvě embrya, tak vyberete zrovna tady to jedno. Tak vidíme tady to 70-30, je zajímavý. Takže 30 z vás byste řekli ano, není to nic eticky zakázaný, žádný improvement a 70 říká ne. Nechme to být teďka. Nechme to být. Vidíte, že otázky, na které jsme odpovídali, jenom si to ještě ukážeme, tak článek 13 by chtělo 60% z vás zachovat. Nesahejte na spermie, oocyty a raná embrya. 40% z vás soudí, že by se mělo rutinně nabízet párům žádající asistovanou reprodukci rutinní imunizace embrya proti viru HIV, že jsem nedopověděl, že ta třetí skupina lidí, kteří chodí na asistovanou reprodukci, tak to dneska social freezing. Jo? To znamená, buď chci odložit těhotenství kvůli kariéře, od října 2013 to Apple, Facebook, Citigroup a ještě jedna firma, JP Morgan se jmenuje, bankovnictví, to nabízí rutině v rámci balíčku všem svým zaměstnankyním, pokud by chtěli na social freezing, takže je možné, protože vlastně si uchováte čerstvá vajíčka, oocyty a můžete odložit těhotenství na pozdější dobu. Pardon. Všichni víme z asistované reprodukce, že klíčovým faktorem je věk ženy a že zhruba od 35. věku ta křivka jde potom jako hodně, hodně, hodně dolů, takže potom otěhotnět, řekněme po 40, to jsou jako jednotky procent a pomaloučku se začínáme blížit nějaké hranici zázraku. Takže pokud chcete napřed vybudovat kariéru, tak vám nabízí zdarma tady tyhle firmy social freezing. Už jsme zvládli rutině technologii uchovávání oocytů pomocí vitrifikace, dáváme do tekutého dusíka, už se nám to daří. Další detaily, když tak na vyžádání. Toto je pro mě asi nejzajímavější odpověď. 40% z vás byste chtěli vyměnit choroby. Srpkovitou anémii, jasně. Autismus, ano. A 62% byste to nechtěli vymítit. Jestli svět by byl šťastnější. Ano, jestli svět by byl šťastnější. Pardon, jestli svět by byl šťastnější. OK. No ne, to je přesně to podstatné, kdy si myslím, že lidé odpovídali, že svět by asi nebyl šťastnější, ale... Byli bychom na zemi šťastnější, no. Jo? Tady se díváme teda na to, jestli byste chtěli embryo, které by mělo lepší variantu, 30%. Jo? Pak s tím dítětem budete chodit na to kluziště, jo? Ten Jarek Jágr, jo? Budete ho trénovat v noci, ráno, jo? Tohle. Tak nebylo by lepší to ještě trošku finančně takhle, ne, trošku podpořit? A toto je taky zajímavá otázka. To není otázka, že bychom dneska museli si říct, jak to je, ale spíš říkáme tomu na fakultě otázky do tramvaje. Až pojedete domů potom tady z této přednášky, tak prosím přemýšlejte o tom, jak byste to udělali.
jestli byste opravdu chtěli, jak 40% vás, abychom byli všichni šťastnější, méně diagnóz, ale taky byste neměli takovéhle nějaké obrazy, a 60% z vás byste chtěli mít obrazy Van Gogha, Hemingway a tak, ale teda samozřejmě za cenu, kterou to přináší. Dost o tom, a máme teda to zahřívací kolo a pojďme teda dál nějak si povídat. Já tam dám nějaký hezký obrázek, abychom si měli něco na co dívat. A tady se můžete podívat třeba tady na tuhle paní. To je Victoria Gray, která měla teďka v březnu 2023 v Londýně standing ovation. Je to první dáma, první pacient na světě, která byla vyléčena pomocí CRISPRu. Dělal to Vertex a byla léčena od roku 2019 a byla léčena dosti kuriózně. Možná se zachytili, že teďka někdy 14. února i v Evropě jsou tihle pacienti se srdcovitou anémií a beta-talasémií povoleno je léčit. Ta léčba je dosti kuriózní. Oni nemění chybnou substituci toho genu. Myslím, ale učí už někde v mateřské škole, nebo možná v prvních ročnících základky, ne? že srdcovitá anémie na šestém místě toho hologlobinového řetězce je nesprávně valin místo správně kyseliny glutamové, ne? Tak to ví každý. A je to jedna substituce GAG za GUG a je to jedno to písmenko, jenom přehodíte. Ale ku podivu ti badatelé šli úplně jinou cestou. Oni nakrisprovali ty geny tak, že jim jí probudili fetální hemoglobin. Globin. To znamená jinou variantu globinu, která je dokonce i agresivnější a líp váže ten kyslík, a probudili jí to tak úspěšně, že ona nemá křeče, nepotřebuje transfúze a v zásadě se tváří, že je uzdravená, a je, takže měla potlesk ve stoje, pacient nula, bychom řekli, první pacient vyléčený CRISPRy, haleluja, funguje to. Pravda, stálo to $2 miliony. Takže není to léčba zatím pro všechny pacienty s srdcovitou anémií, ale mohla by to být cesta, jak se k tomu třeba jednou dostat. Končím a přenechávám slovo panu rektorovi. Děkuji, já myslím, že jako zahřívací kolo to bylo skvělé. Určitě to evokuje spoustu otázek a my samozřejmě potom dáme publiku slovo, aby se ptali. Překvapilo vás něco z těch odpovědí? Odpovídali jinak než vaši studenti v Praze? Naši studenti na toho Huntington odpověděli taky tak. Já za sebe, já bych byl teda šťastnější, kdyby ten Huntington tady jako nebyl. Jo. Jo, protože si myslím, že jako cílem přece medicíny je jako bojovat proti nemocem a zvítězit nad ním, jako eradikovat to. Já se opravdu domnívám, že to je v položené otázce, trošičku pochopili kolegové a kolegyně v sále, jinak nevidím, jestli tady mám své kolegy z Ústavu lékařské genetiky tady, ale určitě konzultace s mladým mužem, který má potenciálně tedy Huntingtonovou choreu, je jedna z nejobtížnějších v profesní praxi lékařského genetika, takže to je choroba nesmírně obtížná, závažná, opravdu často vede k sebevraždám těch lidí, pokud se dozví diagnózu, takže je to nesmírně závažná věc a určitě by odpověděli jinak, pokud by ta otázka byla striktně položena a položena trošku jinak, takže... Jo, dělala to paní doktorka Nancy Wexlerová, taková jako ikonická, doktorka, dělala to na Indiáne kmene Maracaibo a v roce 83 zjistila, že to je teda 4P16. V 93. na to existuje test, zvláštní je, že ona to v rodině má, ona má otce a tuším, že sestru s Huntingtonem, ona se nikdy nenechala testovat na Huntingtona a říkala, radši to prostě jako nechci vědět. A asi před dvěma lety, myslím 19, s ní byl velikánský rozhovor v New York Timesech a potom i na YouTube měla řeč a má to. Už chodí špatně a má takovou jako trošičku zastřenou už tu angličtinu, už jí moc není rozumět. A takže sama tady tohle má, takže je to jako velká ikona, velká postava průkopnice Huntingtona, která sama zvolila to right not to know. Tak dost o to. Jak se díváte na
Nám se stávají občas velmi bizarní situace při těch konzultacích, kdy si rodiče nechají vyšetřit embryo, ale sami nechtějí vidět výsledek u sebe samotných. A my samozřejmě zjistíme ten výsledek toho embrya, čili musíme jim sdělit nějakým způsobem, ale pokud by nad tím zapřemýšleli, tak si vlastně dokáží odvodit i svoje výsledky. Toto je takové jako klasické dilema lékařské genetiky či lékařské etiky. Byť nakonec to řešení není tak těžké, přicházím za vámi, manželka je těhotná a nás teda zajímá v rámci prenatálního vyšetření, jak to teda s tím embryem je, protože v embryu dokumentuje nějaká genetická choroba, je tam nějaká zátěž. A vy teda uděláte příslušné vyšetření a máte pro nás ty dvě zprávy. První je dobrá, embryo je zcela zdravé. Druhá je, otcem je někdo úplně jiný. A já se teďka vás ptám, tak máme radost, že jsem otcem toho embrya a teď právník to naštěstí vyřeší tak, že řekne, vy řeknete jako lékaři, mojí povinností je sdělit jenom lékařské záležitosti a lékařská záležitost spočívá v tom, že embryo je zdravé, tečka. Tečka. Jo? Protože tady zaprvé teda nesmíte nikdy lhát. Jo, to byl jeden ten zasedání Světové lékařské asociace v Kalifornii v 86 v Rancho Mirage, kde se řekla úplně banální věc, že lékař v průběhu své pracovní doby nesmí nikdy lhát. A to je právo, které má každý řidič tramvaje. To jako není jako nic, co by bylo nějak jako mimořádné, že bychom se tím museli podivovat. To znamená, v průběhu práce vás nikdo, primář, ředitel nemocnice, prostě nikdo vás nesmí nudit k tomu, abyste lhali. A tady, když to řeknete, no tak můžete tu rodinu taky rozbít. Ta manželka sama to nemusí vidět, ale mohla být víc sexuálních partnerů. Kdo ví, jak to tam je v té rodině, to vy nevíte. Jo? Ona sama to nemusí tušit, jak to vlastně je, takže už ten lékař prostě do toho to by neměl vstupovat, protože se ocitáte v situaci, kdy můžete významným způsobem jako narušit dalších 20-30 let tady té rodiny, takže právník řekne, oznamuj jenom lékařskou diagnózu a další věci ne, ale máme to jako všichni v nemocnicích, jo, tak to jsou běžné věci. Tak máte dítě, které potřebuje třeba transplantaci kostní dřeně a není to ani ten takzvaný Xavier sibling, ale je to prostě jenom sourozenec, no, tak jako, jo, tam je velká šance, že tam je ta kompatibilita a ups, zjistíte, že to teda úplně jako sourozenec není, že to je poloviční sourozenec. A takže řeknete rodičům, no kompatibilita tam není, ale už se jako chvějete, protože se čekáte, že přijde ta druhá otázka. Ta non-paternita je relativně častou problematikou diskutovanou, ale mnohem častější, s čím se potýkáme, je, my získáme dneska při tom vyšetření obrovské množství informací. Máme etický povinnost sdělovat, když se zaměříme na jednu chorobu a my zjistíme, že ten člověk má gen pro potenciálně letální nádorové onemocnění. Ale na to se nás neptali při tom vyšetření. Odpověď je ne. Jo? Byť připomeňme, v normální nemocnici, třeba na interně, pacientem je člověk. Tady ne. Tady je pacientem rodokmen. Tady je pacientem skupina lidí. Jo? To znamená, abyste vyšetřili tohoto jednoho konkrétního člověka, tak často musíte znát informace i z celého jeho okolí a naopak informace, kterou zjistíte o tomhle člověku, tak dosti negativně ovlivní i ty ostatní. Jo? A to teda i co týče třeba reprodukční strategie. Třeba ten Huntington, jo? Tak když zjistím, že uvědomte si, to je i mi 20 a zjistím, že mám Huntingtona, ono to nemusí, že to jsou pravděpodobnosti, já můžu zemřít ve 103 letech pádem z koně, to je všechno možné, ale je slušná šance, že to přijde a že moje děti, protože to je autosomální dědičné, 50 na 50 to budou mít. Jak to ovlivní moji reprodukční strategii? Ale ještě řeknu jednu věc, která je taková jako sexy, bychom řekli. Jestli znáte kauzu Angelina Jolie, já se teda přiznám, že jsem nikdy neviděl žádný film s Angelinou Jolie, ale naši studenti medicíny říkají, že to je slavná herečka, ale já vím, že to je manželka Breda Pitta, kterého znám velmi dobře se kina. A toto byla nesmírně zajímavá dáma, ty články visí na New York Timesech a můžete si je přečíst. Ona úplně zbořila naši definici pacienta. Slavná hollywoodská herečka. Proč?
protože existují geny, o kterých možná bude taky řeč, BRCA1, BRCA2, byly objeveny v roce 1994/95. Objevil to nějaký chlapík z Utahu, který má zvláštní jméno, jmenuje se Mark Školník. Takže možná má nějaké české kořeny. A to jsou tumorsupresorové geny, které v zásadě jako hlídají, aby nezačínaly rakoviny. A pokud máte mutaci v BRCA, říká někdy BRCA 1, BRCA 2, pokud to máte mutaci, tak máte velkou šanci, že dostanete rakovinu prsu z genetických důvodů. Nemusíme se na to testovat všichni, avšak pokud máte v rodokmenu maminku, sestru maminky nebo tak někoho, kdo umřel záhy v relativně mladém věku na rakovinu prsu / ovárií, tak možná by stálo za to si nechat udělat tady tenhle test. Dneska už se to dělá rutinně i v České republice. Ve své době to stálo asi 3,5 až 4 tisíce dolarů. Angelina Jolie si to mohla dovolit, ale velká etická otázka. Řada chudých žen si to nemohla dovolit, tedy nevěděla, zda má nebo nemá mutaci a podobně. Dost o tom. Maminka Angeliny Jolie umřela ve svých 59 letech a sestra této maminky, teta slavné herečky, umřela na rakovinu ovárií v 61 letech. Angelina navštívila Myriad Genomics pod vedením Marka Školníka, nechala si udělat test na BRCA geny a zjistila, nebo respektive ta firma jí řekla, ta firma je velmi hodnověrná tady v tomto, on to taky není těžký, že má v nejbližších 10 letech 87% pravděpodobnosti na rakovinu prsu a 50% pravděpodobnosti na rakovinu ovárií. Ona si nechala udělat v roce 2013 oboustrannou mastektomii, čímž srazila možnost rakoviny asi pod 5%. A v roce 2015 si nechala odebrat obě ovária, čímž to jde do nucené menopauzy. O rok později následuje rozvod s Bradem Pittem. Opatrně. Jo? Takže jo, to tam, já to vidím trochu jako molekulárně biologicky, tady tyhle záležitosti, ale dobrý. Jo? Ona nebyla jistě první, ale protože je tak slavná, tak tady tohle dala na internet, napsala o tom ty články do New York Times a vlastně tím přitáhla pozornost tady k tomuto. Proč je to zvláštní? Protože ona nám úplně zbořila naši definici pacienta, protože tady do fakultní nemocnice v Olomouci tam chodí pacienti. No, zlomil jsem si ruku, mám Crohnovu chorobu, horečku nebo tak něco, ale když přijde Angelina za vámi a zaklepe na dveře vaší ordinace, ona je rutinně zdravá. Tak ona nemá diagnózu. Je nic není vlastně. Jo? A teďka otázka pro vás, kdo tady jste studenti medicíny, přijde tady tahle žena, zaklepe a řekne, že chce docela drastický zákrok, že chce oboustrannou mastektomii, protože nějaká soukromá firma z našeho pohledu západní medicíny, evidence-based, to jsme na úrovni křišťálové koule. Nějaká firma jí řekla, že má 87% šanci v nejbližších 10 letech a 50% na rakovinu ovárií. Budete tomu věřit? Uděláte jí ten zákrok jen proto, že ona to chce? Tady takhle jako drastický zákrok, takže ona úplně zbořila naši definici pacienta v latinici, že jo, tak pacior, pátý sum, ne, tak je to nějak trpět. Pacient je ten, kdo trpí. Ona je jako rutinně zdravá. Jo? Takže v tomhle je to zajímavý a odpovídám vlastně takhle květnatě na tu otázku, že znalost té maminky a znalost té sestry té maminky najednou upozornila slavnou herečku, že by ze sebou něco mohla dělat a ona si teda pravděpodobně opravdu prodloužila život o nějakou dobrou desítku let. Děkuju, protože to je vlastně denní a rutinní chleba klinických genetiků. Ta otázka jde ještě hlouběji. My se setkáváme s debatou o embryích, které mají tento gen. Víme, že v populaci se běžně vyskytují. Máme právo tato embrya vyřadit? Nebo mají se transferovat? Je to poměrně častá otázka u žen, které konzultuju. No tak já se na tohle ptám našich studentů medicíny. To by byla krásná, tady je zase opinion poll. Já začínám tak jako nevinně, to řeknu jenom rychle. Já začínám tak jako nevinně. Tak mám tady vlada
musíte transferovat nějaký embryo. Dneska je ten trend, abychom transferovali opravdu jako jedno embryo, tak mám tady to embryo, které je zdravé. No, matka Teresa, Adolf Hitler, to nevíte, jo, prostě embryo. A tady mám embryo, které má trisomii 13, Patau syndrom, to je naprosto devastující. No, tak všichni medici volají, no tak jasně, zdravé, no to je nesmysl. Jo? Edwards, pochopitelně. Downův syndrom, všichni medici volají, to zdravé, jasně. Pak jim říkám, no dobře, tady mám teda embryo, které je přenašeč cystické fibrózy, což je člověk, který bude zcela zdravý, to se dědí mendelovsky, ale recesivně, takže to může být třeba zenový mnich, může to být katolický kněz, může mít ten člověk třeba rodinu, může mít třeba 10 dětí a ani jednu tu alelu naštěstí nedostane, anebo všichni, pochopitelně. Jo? Ale těžko už můžete říct, že by to byl jako nemocný člověk, je to přenašeč. Jo? Kdo jsme přenašeči, jestli znáte z Gimplu Hardy-Weinbergovské rovnováhy, tak kdo z nás jsme přenašeči nějaké genetické choroby. Tak co? Tady už to není tak jasné. Pak jim řeknu, ano, tady máte embryo XX, bude to dívenka a bude mít mutaci v BRCA. Tak co, které dáte? To nebo to? Pak jim řeknu, tady mám teda XX, ale vy byste moc chtěli chlapečka. Tak v Evropské unii je sex selection zakázaná s výjimkou nějaké choroby vázané na pohlavní chromozom. A pak ovšem půjdeme teda ještě dál, to zasmečujeme. A řekneme, to byla kauza už dávno, z roku 97 a 2000, možná to pamatujete, byly to dvě lesbické ženy, žijící v Americe, obě hluchoněmé, ale oni o sobě říkají, že jsou ty deaf, capital D deaf, nebo big D deaf, to někde najdete na Google, hluší s velkým H, bychom řekli. Oni říkali, naše hluchota to není nemoc, ale to je kulturní odlišnost. My v American Sign Language my skládáme poezii, divadelní hry, takovéhle záležitosti a vy taky chcete, aby ty vaše děti se vám podobaly. My taky. Takže si sehnali člověka, který měl asi 5 generací hluchoněmosti, použili jeho spermie a narodil se jejím holčička a chlapeček, oba hluchoněmí. Jo? S tím úmyslem. Tak co? Šli byste do toho? Řekli byste, budeme respektovat práva těchto žen, anebo už je tady tohle jako too much? Jo? Takže pokud bychom selektovali proti nemoci, pravděpodobně by tady v tom opinion poll většina řekla, tak pojďme transferovat to zdravé. Pokud bychom transferovali proti přenašečství, možná bychom zaváhali, pokud bychom transferovali embryo, které by mělo jenom mutaci v BRCA, opět tohle může být jako naprosto zdravá žena, které nikdy nic nebude, ale třeba taky ne. No, tak je, ale pořád ještě bychom nějak třeba drželi, ale problém začne, až byste dělali tu selection na nějaké choroby a případně, kdybyste si třeba mohli vybrat to embryo, které by mělo nějaké ty atletické nějaké vlastnosti nebo podobně. Takže tady teda najednou máte jako obrovský prostor a přemýšlejte o tom, to je všechno, co můžu říct. Moc děkuju, já si ten návod vezmu k srdci. Otázka z trošku jiného ranku, nicméně opravdu z té klinické praxe, když srovnáme českou populaci britskou a španělskou. U nás téměř 100% žen chce prenatální diagnostiku, když se doví trisomii 21, Downovu chorobu 90%, teď se to snižuje, se rozhodne pro ukončení. Britky chtějí také vědět, chodí hodně na prenatální diagnostiku, ale pro ukončení se rozhodne zhruba polovina. Španělky nechtějí vědět, když se doví, tak jich jde pouze 10% zhruba na přerušení. Jsme natolik odlišní, nebo čím si myslíte, že to je? A pokud je mi známo, tak na Islandu si myslím, že je jeden pacient s Downovým syndromem. Ty Islandianky to teda takhle. No odpovězte si sami. Jo? Odpovězte si sami. Co se týče, řekněme, filozofie, možná teologie, tohle teda křičím na naše studenty, tak ta anglosaská lékařsko-etická literatura zakazuje, abyste o někom řekli, že je crippled, mrzák. Říkám, to je ortel, to nejde, to není. Jo? A rovněž
když mluvíme o mentálních chorobách, tak to jsou people with disabilities. Člověk, který má rýmu, člověk, který má chřipku, člověk, který má schizofrenii, člověk, který má Downův syndrom, ale člověk, který je vlastně na úplně stejné rovině, jako jsem já, jenom má nějakou takovou tu chorobu. Jo? Takže teďka to, v Alabamě, když byl covid, tak tam měli obrovskou kauzu, se tam psalo potom, jak se najednou zjistili, že oni tam teda dělali triážování na ty ventilátory a že zohledňovali, jestli ten pacient má mentální chorobu. V rámci toho hnutí Black Lives Matter, to byl obrovský průšvih. Jo? A tak hnedka samozřejmě přestali dělat a tak dále, protože nemůžeme diskriminovat pomocí jako na nějakou mentální chorobu nebo něco takového. A ještě, už se rozkecávám, ale řeknu tady ještě jednu historku, která taky hodně o ní přemýšlím, potom jsem ji napsal i do jedné knížky. Já jsem tady studoval v semináři v Olomouci, pět roků. A jednou tady byla potřeba udělat Mikuláše právě pro asi 200 dětí s Downovým syndromem a ten Vítek byl takový jako aktivní, ne, Vítek Zakloukal, jo, tak je dobrý člověk jistě, jo, ale já vždycky spoustu toho zorganizoval a potom onemocněl a tak jako, jo, tak mi říkali, tam jdu dělat Mikuláše, no tak jsem šel dělat Mikuláše teda pro těch asi 200 dětí s Downovým syndromem, jsem si vzal teda ty vousy, mě tam nalíčili všechno, měl jsem obavu, jak to dopadne, že jo, člověk neví a tak, jak byste to čekali, je samozřejmě jako obrovský halo, oni jsou naprosto spontánní, všichni se hlásili, recitovali ty básničky, dostali čokoládu. Jako naprosto veselý večer a já jsem během 5 vteřin naprosto roztál, protože jsem pochopil, že vlastně jsem mezi svými. A zvláštní věc, pak jsem se v noci vracel do toho semináře a tady někde v Olomouci nějaká parta výrostků tam začala kopat do popelnic a křičela to nějak zprostě a ty popelnice jako vysypávat. A já jsem říkal, a jo, kdo je tady ten mentálně nemocný? Jak to teda vlastně je, takže spíš jako přemýšlejme o tom, jako co to, what does it mean to be a human, jo? Co to teda jako je být člověk a jistě, že v té západo nebo v té euroatlantické civilizaci platí to pravidlo, že genetický poradce by měl respektovat názor radících se. Jo, to znamená, že když jsem v té sekulární nemocnici tady ve FN Olomouc, tak bych měl předestřít před ty rodiče všechny možnosti a pak nechat, ať ti rodiče si vyberou. Jo, to znamená, pokud tam bude něco takového, tak musím sdělit, jaké jsou všechny možnosti třeba školní docházky, léčby, jak moc to vyluxuje síly finanční, emocionální té rodiny a podobně, jaké jsou třeba zdravotní prospekt nebo podobně. Rovněž, jaká by byla situace, tedy kdyby se ti rodiče rozhodli třeba buď nezavádět tady tohle dítě, nebo když to je prenatální, tak co potom jako dál, jako potrata takové věci a nechat potom rozhodnout se ty radící se a respektovat jejich rozhodnutí nechtě jakékoliv. Já skončím jedním takovým dotazem, pak už dáme prostor publiku, který mě trápil ještě, když jsem dělal rizikové těhotenství. Existuje syndrom, kterému se říká fetofetální transfuze. A tam někdy to rozhodování se trošku podobá Sofíně volbě. Vy musíte rozhodnout, aby jedno z těch dvojčat přežilo, tak intrauterinní operací se musí tomu druhému vlastně zaklipovat pupečník, tak aby nedocházelo přelívání krve z jednoho do toho druhého plodu. A toto je velmi těžká otázka na diskuze s těmi rodiči. Oni samozřejmě by nejradši byli, aby se zachovali obě dvě ta dvojčata, ale není to možné. A vždycky to skončí otázkou, co byste dělal vy, pane doktore. Tak já si vás tam teď, co byste dělal vy? Tady jako samozřejmě praxe je jiná. Jo? Jako je to krásně, když čtete jako teoretickou učebnici lékařské etiky, tak tam je to tak krásně vysvětlené a ono z křesla se dávají velmi dobře tady ty knížecí rady, ale ta realita je potom odlišná. Přítomní asi teologové by tady znali, že existuje nějaký ten princip dvojího účinku, což je situace, to je Tomáš Akvinský, to je 13. století, pak to bylo mnohokrát samozřejmě ještě opravováno a 19. století a tak a dneska jako to má svoje kritiky, jo, ale v zásadě to je situace, které se dopouští každý z nás pravděpodobně denně, kdy uděláte nějakou věc, která má dobrý účinek, ale sekundárně z toho vychází nějaký účinek špatný. Ležím tady na tom stole
a umírám a mám velké bolesti a tady pan rektor mě dá opioidy, abych netrpěl těmi bolestmi. Já jsem katolický kněz, ale je to myšlenkový experiment. Přichází moje manželka a říká, žádné opioidy do mého manžela, protože to tlumí peristaltiku, tlumí to dechová centra, děláte z něho narkomana a ještě mu zkracujete život. Vy ho zabijíte tady. Nesmíte, to je proti principu neškodění. Absolutně vyloučeno. A my říkáme, no my to uděláme, protože hlavní cíl je dobrý, špatný z toho vychází vlastně sekundárně, dobrý a špatný účinek jsou vyrovnány, tlumení bolesti je tak silná, dobrá a správná věc, že vyrovná všechny negativní účinky, neumíte to udělat jinak a cílíte na nemocný orgán. Takže tady bych taky řekl, no kdybychom to nechali takhle být, tak vlastně přijdeme o obě ty embrya, uděláme tady prostě akci a dopadne to tak, že aspoň to jedno zachráníme. Jo. Spíš mě šlo o tu otázku, co byste dělal vy, pane doktore, na mém místě. Je tady spousta lékařů i z onkologie, takže klasicky drastická léčba, která má šanci na úplné vyléčení, ale také daleko vyšší šanci na úmrtí toho pacienta anebo život nějaký, byť třeba 3-4 roky. Takže děkuji a teď asi poprosím Egona, aby zorganizoval otázky z publika, pokud budou dotazy. Tak já děkuji oběma pánům za tu úvodní část. Teď se přesouváme do té druhé, kde budete mít slovo hlavně vy. To znamená, máte možnost oběma pánům položit dotaz. Stačí, když se přihlásíte, naše hostesky vám podají mikrofon, aby jsme vás všichni slyšeli. Takže prosím, kdo má dotaz? Kdo by se chtěl na něco zeptat? Tak zatím nevidím. Já teda možná, než se někdo osmělí, se zeptám ještě, kde začíná a končí etika ve výzkumu embryí. No tak toto je velká otázka. Jestli jste zaznamenali, tak včera to problesklo médiemi. Teď je jako nesmírně zajímavá situace v Americe a je to teda na přednášku. Tak já to řeknu jenom krátce. V 73. tam byl ten spor Roe versus Wade. Možná znáte, že Jane Roe, jmenovala se Norma McCormick a konstatovala, že byla znásilněna a žalovala stát Texas, aby mohla jít na potrat. Henry Wade byl ten texaský advokát a ona to vyhrála. A tím pádem vlastně v Americe se prolomily potraty v prvním trimestru. V 24. června 2022 nejvyšší soud v USA to overturned, jak to říct česky, jo? Prostě řekl, že to už nebude federální zákon a ať si to všechny státy, každý stát udělá, jak sám chce. Co se stalo? Ty republikánské státy, jižní státy zejména, si extrémně zpřísnili potratovou legislativu, tam je nearly total ban, jo, tohle. A naopak ty demokratické státy, možná na truc, nebo kdo ví co, ty zase extrémně liberalizovaly tu legislativu. Takže každý ten stát si to dělá jinak. A včera bylo v novinách, v Washington Postu, to, že v Alabamě pracovník, který vytahoval embrya z tekutého dusíku, to je minus 95,6, tak mu to spadlo a rozbilo se to, tady tyhle, to a tři rodiny ho zažalovali a on dostal wrongful death, což je vlastně zabití z nedbalosti zhruba na té úrovni, jako když jedu autem a nechtíc způsobím dopravní nehodu, kde bude smrt. Není to jako vražda cílená a tak, protože ten soud v Alabamě řekl, tam vlastně není rozdíl mezi tím, mezi status embrya a dospělým člověkem. Jo, teď je to obrovská jako samozřejmě jako debata, my se na to ptáme našich mediků, kdy začíná život. Odpovídáme, když jdou děti spát. Jo? Biolog řekne, život nezačíná, jako život je, když ta spermie má svůj metabolismus, ten ocit taky, jako tohle. Jo? Život jako je pořád. Ale od té první buňky, zygota, tam by byly nějaký směr, který se říká ontologický personalismus, ten říká, od té zygoty dál už to má vlastně stejný status, jak novorozenec nebo jak člověk, pak jejich
oponenti říkají human being, znamená to, že jsem lidská bytost, mám lidský genom, patřím do homo sapiens sapiens, ale to neznamená ještě vůbec nic. Já v jedné chvíli vstoupím do prostoru osoby, stanu se lidskou osobou, person, a tím pádem už jsem chráněný třeba právem nebo podobně, případně někdy třeba, když jsem v komatu nebo podobně, můžu z toho prostoru osoby taky vystoupit. A teď je spousta těch nápadů, kdy takhle už bychom mohli mluvit o té osobě v té sekulární etice. Někdo říká teda zygota, ontologičtí personalisté, to je v zásadě postoj katolické církve. Jo? Čtvrtý den, obrovská exprese genu toho embrya, tak někdo říká čtvrtý den, to je ono, už to funguje biochemicky jako embryo. Další říkají, kde pak, šestý den, nidace. Jo, se to implementuje teda do té dělohy, to embryo úspěšně přistálo, provokuje tvorbu lidského choriogonadotropínu, to znamená ano, těhotenství, teď už je to osoba. Další říkají, kde pak. Etymologický jazyká říkají, jestli někdo je individuum, tak to musí být prostě individuum, musí to být individuum non-divisible, to znamená, už to musí být zavřená ta možnost, aby vznikala jednovaječná dvojčata, takže řekněme ten 14. den. Další říkají, kde pak. Potenciály. Smrt je přece smrt mozku, vyhasnutí nervových funkcí. Začátek života musí být zahájení nervových funkcí. Protiargument, no to je, u té smrti to funguje. U mě teďka CNS je jako to vede celý tady to tělo, ale u toho embrya se všechny ty tkáně, ty organové soustavy, jak ti běžci prostě běží ve stejné řadě a teprve později ta nervová soustava to začne jako dirigovat. Lovci a sběrači kopání, kickening, jo? Plod se ozývá, tak to už jako je někdo. Jo? Další říkají EEG, 25. myslím 27. týden. Český právní systém, porod. Jo? Jsem chráněný zákonem, když hlavička dítěte opustí otvor matky, anebo když to je teda císař, tak pak jsem už chráněný zákonem, to znamená, mám právo na zákonného zástupce, mám právo dědit a podobně. Pokud by maminka odhodila embryo, tak je chápaná jako vražetkyně. Takže ty debaty tady budou jako pořád a pořád a kdykoliv mě řeknete nějaký bod toho embryonálního vývoje, mezi tím ještě ne a už ano, tak vždycky na to existuje obrovské množství jaksi protiargumentů. Ten vývoj je až jako beznadějně kontinuální. Všichni bychom byli rádi, kdyby to embryo v jedné chvíli si teda posadilo v té děloze, otřelo si pod čela, začalo dělat kognitivní rozvažování, morální rozvažování, cítilo bolesti, začalo by být milováno a podobně, ale takhle to prostě není. Jo? Takhle to není. A jestli ještě nejsou otázky, ještě k tomu řeknu jednu věc, která fakt je fascinující tady toto. Je to pro přítomné teologii, ale prosím fakt jako přemýšlejte o tom, toto je jako obrovský, to je eye-opening. Jo? Tak když si najdete teďka na Google, to nebudu hledat, ale máte svoje mobilní telefony, dejte si tam sperm a 1694. První pérovka spermie, lidi poprvé viděli mikroskop a namalovali spermii. A uvnitř té spermie bylo to děťátko v té porodní poloze, homunculus, by řekli ta hlavička, že to je akrozomální váček a tak. A pokud jste vyrostli stejně jako já na filmu Meaning of Life of Monty Pythonu, tak tam je ta úvodní písnička Every sperm is sacred, every sperm is sacred a tak dále. A to skutečně Tomáš Akvinský učil. Protože všichni lidi viděli spermie, ale nikdo neviděl oocyt, pochopitelně. Oocyt neuvidíte normálně. Jo? Vize byla taková toho starověku a středověku, než se tomu začnete pochechtávat, tak realita je mnohem šílenější. Že co to je sperma? Sperm, no to je seed, semeno. Rolník zasází semeno do země a země způsobí, že semeno vyroste. Muž zasévá semeno do ženy. Dneska bychom řekli, že žena dává kyslík a živiny a ono z toho potom vlastně vyroste to dítě. Proto ta touha na ty mužské potomky, jo, aby všichni měli ty mužské potomky, protože tak se to tohle. Jo. Aristoteles dokonce říká, mějte sex v létě, protože čím je tepleji, tak tím máte větší šanci na mužské potomky. Dneska víme, že Aristoteles měl pravdu, jenom si spletl druh, jo, to jsou krokodýly a želvy, tady tohle teplotní určení pohlaví, jako nevadí, jo. Dobrý. Ale jo, a představa byla taková, že v tom prvním biblickém Adamovi je celé lidstvo schované jako ty ruské matriošky, že Bůh stvořil lidstvo v
tom bodě nula a teď vlastně z toho Adama se to vysunuje v každé další generaci. No tak to jo, to je výborný. Ale ta realita je taková, že ten starověký a středověký člověk by vám neuvěřil, kdybyste mu řekli, že jo, když tady mám toho automechanika, plány a materiál, no tak on mě to auto udělá. Ale v té zygotě pro pána krále tam jako nenajdete jediný nervový vlákno. Tam není svalové vlákno, tam není jediná kost, tam není prostě jako nic. Zóna pelucida, fosfolipidová dvojvrstva, jádro, mitochondrie, všechny tady tyhle záležitosti, co znáte z Gimplu, Golgi aparát. Ale jako ta myšlenka, že vy takhle vytvoříte toho člověka de novo, že ta buňka se rozdělí na dvě, na 4, 8, 16 a pak se to narodí, to je myšlenka, kterou ten starověk a středověk prostě považoval za příliš přitaženou za vlasy. Tohle jako není možný, že by v té buňce byl zároveň ten automechanik, zároveň ten plán a ještě ten materiál tam do toho nějak chodil a z té jedné buňky, jo, že by vyrostl tady ten Marek Vácha, to se nepovažovalo za vůbec možný tady toto. Jo? Takže ty začátky jsou, jako pro mě to je jako fakt jako mystérium. Jo? To člověk může číst tady toto Larsona, tu embryologii a najednou si říkáte, no tak to je naprosto famózní tady toto. Dobrý, konec. Děkuju, dívám se, jestli už se někdo... Máme nějaký dotaz? Odvážený. My jsme s panem rektorem, panu doktorovi slíbili spoustu dotazů z výdavé publikum. Pan ředitel, tak nás v tom nenechte, prosím. Předám svůj mikrofon nejdřív a potom panu. Roman Havlík, já bych se zeptal, tady Victoria Gracie za 2 miliony dolarů vylepšila svůj život se srpkovou anémií a když vnímám, jak se exponenciálně vyvíjí věda a medicína, tak se obávám, že brzo nebudeme mít na to, abychom pro všechny aplikovali to, čeho bude věda schopná. A spíš filozofická otázka, zda ano či ne dělat nějaký vědecký výdobytek k tomu, abychom zlepšili příznaky nebo se zbavili nějaké choroby, bude otázka, u koho si to budeme moci dovolit nebo v jakém rozsahu to budeme moci dovolit. A to bude podle mě filozoficky nebo možná velmi, velmi náročnější a dostaneme se na hranu etiky, která bude rozhodovat o budoucnosti medicíny. Co si o tomto myslíte? Kdy k tomu můžeme dospět a jak se toto bude řešit? Tak já na to mám připravený vtípek, že žádný z mých studentů by mě tuto otázku nepoložil, protože by viděl, že další 90 minut je ztraceno. Neberte, to je nesmírně zajímavá otázka. Já teďka, zítra budeme mít od 9, jinak tam máme jako slib tajnosti, že o tom nebudeme mluvit, takže nemůžu říkat jména těch léků, ale děláme orfany. A vlastně jsme poradní orgán ministerstva a doporučujeme přesun z paragrafu 16 do veřejné úhrady. Takže my tam jsme s Leošem Hegerem a pak tam jsou dva zástupci pojišťoven, pacientské organizace a odborné společnosti a takhle ty léky děláme. V zásadě ta otázka je jako velmi logická. U každého státu na světě má zdravotnictví nedostatek financí. Stačí o tom chviličku přemýšlet. Nalijete peníze do zdravotnictví, vyléčíme pacienty, prodloužíme dobu života, dobu dožití, no a ti pacienti nám potom na něco onemocní a zase je budeme léčit. Jo, to je jednoduché. Když byla o tom můžu mluvit, když byla spinální muskulární atrofie, tak začala v Motole Zolgensma, což je genová terapie, je to jedna dávka a tomu děcku to pomůže. 54 milionů to stálo. A děláme to, dáváme to, vůbec jako se to neřeší. Dneska to jsou jako desítky dětí, myslím si ještě nižší desítky. My jsme potom na tom poradním orgánu schválili spinrázu, což je lék, který stojí ročně asi 5 milionů, dává se intratekálně, takže není to úplně jednoduché. A teď ještě existuje Evrysdi, to se dává jako sirup, to stojí ročně asi 4 miliony. Takže to jsou pořád jako peníze, které když to pomůže, tak do toho jdeme. A teďka otázka pro vás, otázka, kterou velmi často kladou média, co s tím Martínkem. Jo? Když si naklikáte, co to je Upstáza, no tak opravdu 100 milionů, 70%, jo, u tady těch orfanů prostě zapomeňte na statistiku, prostě těch děcek je pár na světě, tam žádná statistika jako není.
Jo? Takže oni u těch, co to zkoumali, což byly asi 28 těch děcek, tak oni se udrží na židli bez pomoci a udrží ten třes hlavy. To je všechno. Jo? A ty experimenty jsou někdy 2019-2020, takže všichni doufáme a modlíme se, že za 10 let tomu Martinkovi se skutečně uleví a že to bude fungovat. Jo? Ale to dnes jako opravdu nevíme. A ta cena je prostě taková, jaká je, to taky genová terapie, ubstáza. Takže jako všichni držíme palce, všichni přejeme jako to dobré, ale tady asi jako to nešlo dělat jinak a nemůžeme ovlivňovat ty zdravotní společnosti. Takže ano, rozevírají se ty nůžky mezi tím, co umíme technicky a co si můžeme dovolit finančně, to je jistě tak. Na straně druhé mám teda jako velké uklidnění, co teda za ty 2 roky, co děláme tady ty orfany, tak nikdy se nestalo, že bychom lék, který evidentně pomáhá, že bychom ho nějak nedoporučili. Jo? To jako nepamatuji a asi to jako nebude. Samozřejmě, že ty peníze jsou teda obrovský, jde to prudce nahoru, protože z definice ty orfany jsou drahé, protože těch pacientů máte pár, když máte lék na diabetes, to se vám hnedka vrátí, ale na tady tyhle vzácné choroby to nemáte. Jo? Příklad, jo? Tak máte kluka, kterému je 20 roků, dožije se, řekněme, odhadněme 80 let, ročně stojí 20 milionů ta jeho léčba, takže je to 1,2 miliardy, rozpočet okresní nemocnice je 500 milionů korun. Ten člověk nám stojí 3 okresní nemocnice, tedy ročního rozpočtu, a děláme to. Pokud tomu člověku to pomůže, tak prostě do toho jdeme. Otázka je, jak dlouho tady tohle vydržíme, otázka je, co s tím bude dál, ale v zásadě jako se tady toto dělá, jako neznám lék, který bychom neschválili zatím z toho. Já se kamarádím s tím ČAVO, s tím Česká asociace vzácných onemocnění a to jsme fakt jako jedním krokem ve filozofii, protože Amerika je úplně jiná. Jo, Amerika je hodně založena na tom individualismu a oni nemají, ti Američani, to, co máme my, že teď je otázka, to začali řešit Britové. Co znamená teda být Britem? Mít pas? A nebo taky znát Dickense, Shakespearea, Bibli a tak. Co to znamená být Čechem? Jo? No, možná taky to, že znám babičku, nebo že třeba znám Čapka, nebo že znám tady nějaké moravské národní písně. A mimo jiné to, že taky si platím zdravotní pojištění, já jsem zdravý jak řípa, ale nemám pocit nějaké marnosti, že přispívám na ty, kteří takové štěstí nemají. To znamená, dávám každý měsíc nějaké peníze do nějakého pytle, ze kterého se platí motýlí křídla a prostě pacienti, kteří takové štěstí jako já nemají, a mám spíš pocit solidárnosti, mám spíš pocit radosti, že tady tohle můžu udělat, že se cítím nějakým způsobem jako spojený se všemi Čechy a že nás spolu nespojuje jenom to, že máme stejnou řeč a občanku, ale taky to, že ti zdraví a šťastlivci přispívají na ty, kdo takové štěstí nemají. Takže tohle nás jako určitě jako jednou v nějaké podobě čeká, ale zatím teda neznám lék, který by neprošel jen z důvodu ceny. Děkuji. Tady byl další dotaz. Jo, děkuji, funguje to. Tak hezký večer a děkuji za přednášku. Já budu trošku provokativní, navážu na to, o čem jste právě mluvil, že ten rozpočet té okresní nemocnice zase může být třeba národním rozpočtem nějaké africké země, kde by jim třeba stačily úplně bazální léky, aby vylečili nějaké běžné choroby, tak to je taková provokace, ale samozřejmě, kdybych byl na místě těch Martinkových rodičů, tak asi dělám to samé, že? To si zase jako taky přiznejme. To je jedna provokativní věc. Druhá je, my tady můžeme bohulibě diskutovat o etice, kterou chorobu ještě a kterou už ne, třeba geneticky a jak upravovat. Bohulibě. Jinak to ani neumíme. Pardon? Vždycky bohulibě. To jo, no. Ale na tom světě se vyhrou ty peníze, že jo? Takže když bude možný si pořizovat ty modrooký basketbalisty někde v Číně, tak kdo na to bude mít, tak prostě pojede do ty Číny, stejně jako si někdo pojede za svou eutanázií, prostě tam, kde to možný je. Takže ty diskuze jako asi budou bohulibé, ale bez nějakého politického přesahu. No, to si úplně nemyslím. Můžou být jalové. To si úplně nemyslím tady toto. Prosím vás, kladěte taky otázky panu rektorovi. To je studnice moudrosti a je to člověk z praxe. Jo? Takže fokusujte se na něho. První otázka, ta provokativní, tak toto je denní chleba a teďka mě řekněte, jak to má být. Já jsem farmafirma,
A já nejsem, my nejsme špatní lidé, jo? My jsme Pfizer nebo tak, jsme prostě farmaceutická firma. Víte, že ten jeden lék, že to je obrovsky drahý. Jo? Musíte si to vymyslet in silico. Máte tu molekulu, o které si myslíte, že by mohla fungovat. Pak si musíte vymyslet, jestli teda, jak to do toho pacienta dostanete. No, ideálně perorálně, někce blbý. Perorálně tak, aby to bylo ne každou hodinu, ale tak třeba jednou za 6 hodin nebo tak. Máte. Pokusy na zvířatech. Funguje to, super. Pokusy na zdravých dobrovolnících, funguje to. Pokusy na malé skupince pacientů, zabírá to výborně oproti standardní léčbě, geniální. No a pak to teda zkusíte na běžném vzorku polymorbidních pacientů tady z FN Olomouc a zjistíte, že to úplně nefunguje. A to jsou stovky milionů dolarů. Vy konečně máte ten lék, který vám funguje, vrhnete ho na trh a pochopitelně to kryjete patentem. Jo? Nechci být nějaký, jako nějaký bulvární, ale fakt jako Viagru to uděláte jednou za život. Jo? To je takový štěstí, že to se podaří jako jednou za století tady toto. Většinou teda ty zisky takové nejsou. Kryjete to patentem, dáte si nohy na stůl a řeknete si, že teda si můžete odpočinout. Zítra ráno máte u dveří aktivisty, kteří říkají, na tuto chorobu v Africe umírají lidi. Vy jste na tu chorobu vymysleli lék, ale ten lék je tak drahý, protože je krytý patentem, že ti lidi si to nemůžou dovolit. Vy máte na rukou krev lidí z třetího světa a je to pravda. No a ta farmafirma zase říká, tak jako my nejsme charita. Jo? Prostě každý stolař, který udělá tady tohle křeslo, tak za to chce dostat zaplaceno. Tak to jako je. Jo? My jsme vyrobili lék, no ale my musíme taky z něčeho dělat třeba ten další výzkum. Jo? My ty peníze nemáme na účtu, ale my je točíme, abychom zase z toho teda zkoumali další léky a podobně. My když jako zlomíme patenty, tak vy chcete potom pekaři, aby ty housky rozdal, prostě jen proto, že lidi mají hlad. Jo? Takže obrovská otázka těch patentů je ta, že když to vlastně najednou uvolníte a dáte to teda lidem, zachráníte spoustu životů, no jo, no tak ale jo, zase berte úhel pohledu té farmafirmy, která má samozřejmě ty svoje laboratoře a ty svoje a tak dále. Jo? Teď ta druhá otázka, ta je filozoficky ještě zajímavější. Jo? A to je ta otázka, že jo, tak jak, co bychom řekli, že je etika? Taková ta aristotelská je odpověď na otázku, co mám dělat, abych prožil zdařilý život? Co mám dělat, aby když poslední den mého života se otočím, podívám se zpátky, abych si řekl, tak jestli každé slovo, které jsem tady v Olomouci řekl a každý čin, který jsem udělal, byl droboutký tah štětečkem po tom bílém plátně, tak když se podívám zpátky, takže to plátno je dokonalé. Nebo aspoň, že bylo co nejkrásnější. Nebo aspoň, že jsem se snažil. Bioetika to vidí úplně jinak. Ta si klade otázku, zda smíme to, co můžeme. Zda to, co umíme udělat technicky, zda to smíme udělat morálně. Jo? Zda existuje rozdíl mezi technickou nemožností a morální nemožností. A teď, co to je morální nemožno? Kdo mi to může zakázat? Bohové, premiér, prezident, veřejné mínění. Tady už je jako řada možných odpovědí, každá s komentářem. Jedna z možných odpovědí je ta, že to vůbec nemusí být žádná vertikála. Říká se, že třeba je to použití atomových zbraní. Jo, tam mi to nezakazují bohové, ale zatím to veřejné mínění na světě je tak silné, že kdo by je použil, tak ten svět ho přece jenom ještě jaksi nějak izoluje. Takže od Nagasaki se to jako nikdo netroufl udělat a není to tak, že by mi to zakazovali bohové nebo moje svědomí, ale prach z prosté veřejné mínění. Takže otázka zní, zda smíme to, co můžeme. A teď jako velká otázka, co bude dělat Evropa. Ano, je kompetice mezi mocnostmi, to ví všichni. Článek 13 se chvěje v základech, protože, jak víte, Čína to dělá, Amerika to dělá taky a je kompetice. Na straně druhé je to ta otázka, teda jestli budou šťastnější ti Číňani, když budou mít ty bledě modré blonděté basketbalistky a podobně. Jo, na tu výzvu Artura Kaplana nikdo není dokonalý, tak proč nebýt? Spousta rodičů říká, pokud my dokonalí jako nejsme, ty naše děcka taky nejsou dokonalí a my jsme jako spokojení. Jako nevadí úplně, jo? My jsme dobří takový, jací jsme.
Jo? Takže teď je jako velká otázka, co bude skrypt, jestli bude novodobá aristokracie, jestli se finanční rozdíly skapalní v biologické nerovnosti. Někdo mluví třeba o několika druzích lidí, jo? Že ještě jednu myšlenku řeknu, jo? Tak já jsem konzervativní, ne, tak my budeme mít toho našeho, tu naši Marušku třeba takovou nějak jako normální, na divokoji budeme mít, ale vy budete mít teda už nakrisprovanou toho jenička a tak, takže když si budou hrát na pískovišti, tak jemu budou ty bábovičky trošku líp, bude mít méně dětských nemocí, bude trošku rychlejší, když budou běhat, bude mít trošku lepší známky a trošku lepší třeba paměť a tak. A když jim bude potom těch, nevím, 16, 18, tak spolu začnou chodit, což nám jako celkem bychom tomu přáli, ale vy ne, protože byste do toho dali tolik peněz, že vy budete chtít úplně jinou Marušku, která bude taky nakrisprovaná, a protože ji nebudete dávat toho jinička tady ty naší divoké, jako lesní, která vlastně takhle. Takže teoreticky se říká, no tak třeba dva druhy lidí, nebo 10 druhů lidí, nebo podobně, že tohle jsou ty scénáře budoucnosti, dobrý, no. Tomáš Uvízl, já s dovolením jednu poznámku a pak jeden dotaz. Ta poznámka trochu s úsměvem. Když jste mluvil o srpkovité anemii, tak jste říkal, že na jaksi genetické nebo molekulární bázi jsme se o tom dověděli už ve školce nebo v prvních ročnících základní školy. Já teda musím říct, že já ne. A ne dosti na tom, já jsem se o tom nedověděl ani na gymnáziu. Ani na univerzitě české, ani na těch zahraničních, kde jsem studoval. Neboli jedna z takových, jako jeden ze silných dojmů, který já si dneska odnesu, že jsem studoval vlastně celý život na úplně špatných školách. Ne, ale nahráváte mi na smeč, my se, že známe, taky jste starali, nahráváte mi na smeč, protože já teď řeknu něco hodně provokativního. Pardon, já jenom doplním, pan kolega je náměstek ve fakultní nemocnici. Ano, byste... jo, já řeknu něco hodně provokativního, učte se nazpaměť, memorujte, ať v té hlavě to je, zapomeňte na všechny tady ty teorie, že to všechno je na Google a všechno si najdete kde pak. Učte se věci nazpaměť, memorujte a podobně. Já jsem, že jo, tak molekulární biolog, já si jako moc neumím představit, jak, jako co by dělal zoolog, který by nevěděl, že teda artropoda, já nevím, chlicerata, netrilbitomorfa, hexapoda a krustácea. Jako když to nevíte, jo, tak jako co chcete jako řešit jako v té přírodě. Jo. Jo, my jsme tady tohle učili, já jsem to učil jako s určitou láskou, já to opravdu jako na Gimplu řeknu tomu jeden vtípek, protože vždycky to je pecka evoluční biologie tady toto, jo, protože srpkovitá anémie, je to jedna ta substituce. A teďka, jak to, že to existuje? Ta mutace udařila asi pětkrát nezávisle na sobě, asi před 70 tisíci lety, čtyřikrát v subsaharské Africe, jednou v Indii. Takhle, že to bylo, nezávislé mutace, tam musel být nějaký selekční tlak a vy už jistě víte, jaký. Když mám v obou alelách srpkovitou anémii, tak umřu na srpkovitou anémii. Když jsem zcela zdravý, tak umřu na malárii. A když jsem heterozygot, tak ustojím obě choroby. To znamená, učebnice praví, že pokud jsem v oblasti, kde je malárie v subsaharské Africe, tak jsem heterozygot, manželka je taky, no, 25% dětí zemřou srpkovitou anémii, 25% zemřou na malárii a 50% teda, jak si to nějak jako přežije, což není žádná sláva, ale dají to na vtípek. Spočívá v tom, že to je krásný, v těch učebnicích to čtete, dává to smysl, balancovaný polymorfismus a tak dále, akorát potom jste v té Africe, my tam máme tu naši nemocnici v tom Itibu, třetí lékařská a máte tam jednu pacienty, kteří mají srpkovitou anémii i malárii dohromady. A to nesmí, jo. Jo, ale bohužel prostě takhle to je. Já děkuju. Ještě, jak jste říkal, že vlastně se máme učit memorovat a cvičit paměť, tak to je tak jako další polénko jako k těm mým rozpakům, protože možné vysvětlení je, že jsem se to učil, akorát, že si to vůbec nepamatuju. Ale teď vážně, když jste mluvil o léčbě velmi vzácných onemocnění a řekněme drahé léčbě, mně se velmi líbí ten anglosaský přístup přes jeden quali, jo, to je quality and justice life year. Chci se zeptat, při posuzování, zařazování léku k nám do úhrad, pracujete na té bázi a pokud ano, tak jakým způsobem, co berete v úvahu a jaký je ten scoring, řekněme, toho jednoho skórovaného v nějaké kvalitě roku života? Děkuju.
Toto je teda hodně těžká otázka, ale já se vás nebudu nudit, protože musíme jít trošku do, ale já to zkusím říct jako obecně. Jo. Tak vždycky ta otázka z publika je, kolik ten lék stojí. Takhle vlastně jsem i tady odpovídal, jo. Stojí to 5 milionů. To je vlastně špatně položená otázka. Nám to dělá SÚKL, tu studii toho léku, kde teda se mluví o ICERech a mluví se o kvali. A tam vlastně musíte započítat jako řadu dalších efektů, které často musíte odhadovat. Já jsem říkal těm klukům z toho SÚKLu, že si myslím, že jsem jako tu matematiku, že bych celkem možná i zvládl, jestli bych si mohl jeden ten lék vypočítat, ale je to taková alchymie, že mi říkali, jako to vůbec jako nejde. Proč? Protože ten lék mě stojí třeba těch 5 milionů ročně. Dobře, budu mít méně záchvatů epileptických, tím pádem pro mě méně bude jezdit sanitka. Ušetříme. Máme taky celospolečenskou perspektivu, vládní perspektivu. Teď potřebuji 24/7, aby u mě někdo byl. Jeden rodič třeba nemůže chodit do práce. Aha, vymíráte ten lék a ten rodič bude moct pracovat. Zase tomu státu dáme nějaké peníze. Jo? Nebo dáte mě ten lék a já najednou spadnu do úplně jiné škály u srdečních onemocnění a budu schopen chodit po bytě a budu schopen se obstarat. Zase nebudu potřebovat někoho, kdo se o mě bude starat. Jo? Takže musíme do toho dávat i takovéhle perspektivy těch lidí, kteří běhají kolem mě, možná třeba ty výjezdy sanitek a podobně. A najednou se to vlastně obrovským způsobem zkomplikuje, abychom vypočítali to, jak moc ten lék vlastně je drahý z perspektivy třeba toho státu. Protože tam musíte dát to, že třeba jim 75, už do té práce nebudu chodit vůbec. A nebo jsou to pacienti, kteří mají tu chorobu třeba v 30. roce života, tím pádem jsou perspektivní a oni ještě budou chodit do práce, budou odvádět daně a tak dále. Takže je to vlastně alchymie toho, že posuzujeme zaprvé, o kolik ten lék prodlouží život tomu pacienta, jaká bude kvalita života toho pacienta, jak to ovlivní jeho okolí a v neposlední řadě taky to, jak moc nebo o kolik je to dražší oproti té standard of care. Takže jako nejsou to úplně jako jednoduché výpočty a byl bych moc rád, aby umělá inteligence na tohle vymyslela nějaký algoritmus, ale myslím si, že to prostě jako nejde. Jo, protože těch proměnných je tady tolik a těch situací je tady tolik. Máme tam ty pacientské organizace, které do tohoto takhle mluví jako velmi inteligentně, protože oni vlastně s těmi pacienty jako žijí doma, starají se o ně a podobně. Takže je to těžké tady tohle nějak jako vymyslet, jak moc ten lék vlastně ve finále je drahý nebo je laciný a kolik toho dobra vlastně uděláte tím, že ten lék přesunete z paragrafu 16 do veřejné úhrady. Děkuji. Máme čas akorát tak na poslední krátký dotaz a poslední krátkou odpověď. Takže pokud chce ještě někdo položit dotaz, tam dáma. Křičte, slečno, nebo já tam sama, jo. Tak jestli to pak i panu doktorovi přetransformujete. Děkuju. Mě jenom zajímalo, jestli máte, pánové, nějaký názor, jestli by měl být nějakým způsobem omezený, kolikrát se vlastně jeden pár může pokusit o IVF-ko. No, to je otázka na tělo. Myslíte finančně, nebo biologicky, nebo medicínsky? Tak finančně, myslím, to je daný, protože to je 3 a pak už máte smůlu, i když se to dá samozřejmě nějakými způsoby také tohle to obcházet. Potom tam máme tu hranici 39 plus 365 dnů, jako biologický věk. No a co se týče opakovaných pokusů, víte, někdy ta touha po tom dítěti je tak silná, že i kdybychom dělali cokoliv, zakazovali, tak ty ženy pojedou do jiného státu, pojedou, prostě zařídí si to jinak. Takže jedna věc je riziko opakovaných stimulací ovárií, to opravdu dneska ještě, myslím si, neumíme odborně docenit, co to všechno s tím ženským organismem dělá. Na druhé straně ta touha po tom potomkovi je tak silná, že opravdu ty ženy jsou opravdu někdy s takovými onemocněními kaskadérky, že do toho jdou po hlavě, že i kdybychom měli stovky studií a odradili od toho, stejně do toho půjdou. Takže domnívám se, že nějaký limit, kolikrát to mohou opakovat bez ohledu na finance, by nebyl účinný v tomhletom případě. Já k tomu řeknu něco trošku provokativního.
Oni to nenatočili jako provokativní film. Faktem je to, že teda Centra asistované reprodukce jako trošičku zalapala po dechu a bylo kolem to dokonce jako určitý halo. Ta paní se jmenuje paní Hrochová a natočili film Reprodukce 2.0. A oni tam se sbírali, začali asi o 200 případů, pak teda vybrali asi jenom těch 9 nebo kolik. Pravda, jsou to všechno rodiny, které měly určitý problémy, když šli na asistovanou reprodukci. Pro mě ten film byl zajímavý v tom, že to je vlastně hlas toho opačného břehu. Jo? Že u nás to je obrovský biznis, pochopitelně. Jako králem jsou farmaceuti, pak asistovaná reprodukce a pak dlouho nic, pak tam někde kulhají zubaři. Jo? Ale to je jo, tohle. Ale, jo? Ale takže to jako biznis to je a prezentuje se to na stránkách těch, u nás je asi 640 center, myslím podle toho, co dělala Dědušek ten poslední tohle, že vlastně jako je to naprosto jako plynulý, všechno je naprosto jako v pořádku a podobně, ale stojí za to prostě jenom říct si problémy tady máme, stojí za to ty problémy pojmenovat. Paní Hrochová prostě říkala, jako my nejsme jako proti tomu jako z principu, a my prostě chceme jenom jako poukázat na tu druhou stranu. Takže tohle na závěr řeknu tady nějakou legraci, ať končíme trošku optimisticky. U nás ty centra jsou vyhledávaná cizinkami ze tří důvodů. Technicky to umíme výborně, máme velmi liberální legislativu. Doporučuji si přečíst to dělal Leoš Heger, ten zákon 373 a 372, tam se mluví o celé té asistované reprodukci, platí to od 1. dubna 2012. Takže technicky to umíme, liberální legislativa a je to laciný. Docela. Takže k nám jezdí hodně ženy ze západu i z USA. V USA to stojí zhruba stejně tolik, jak u nás, avšak v dolarech. Takže už přece jenom jako už si to někdo rozmyslí. A co týče darování oocytů, velký etický problém, tak naše ženy tady tohle dělají. Máme spoustu darovaných oocytů a berou si to, ty příjemkyně jsou skoro všechny cizinky. Takže teďka se omlouvám přítomným teologům, samozřejmě to jsou obrovské etické problémy, které nechci nějak jako zlehčovat nebo podobně. Avšak evoluční biolog v nás musí mít radost, nebo aspoň ve mně, české geny se šíří na západ. No. Já moc děkuji, protože to opravdu je tak, jak pan doktor říká. Nese to samozřejmě sebou spoustu dalších etických otázek, jako je náhradní mateřství. Víme, že existují centra, která transferují embrya i matkám nad 50 let. Sám jsem měl takové pacientky, byť u nás ta hranice je daleko jiná. Mohli bychom diskutovat ještě spoustu a spoustu minut a možná hodin. Moc jsem vám chtěl poděkovat. Poděkovat za univerzitu, poděkovat za diváky, posluchače a budu se těšit na setkání na správní radě univerzity a možná někdy při dalším dílu debaty. Děkuji panu rektorovi Martinu Procházkovi za pozvání, děkuji za to, že jsem zde mohl být a kéž by jste si odnesli možná ne odpovědi, ale aspoň ty otázky, o kterých budete přemýšlet. Moc děkuji za pozvání do Olomouce, moc děkuji panu rektorovi.